Co chceš, můžeš. První moje umění, na které si pamatuji, byla modlitba. Příklad je školou života. Ve 12 letech jsem měl ujasněno, co podniknout, aby nebylo hladu. Pojal jsem nedůvěru v družstevnictví. To nejlepší na světě je pro nás dost dobré. Kniha Obrazové dějiny národa českého mne uchvátil. Nikdy jsem neslyšel takto z knihy mluvit. Zde poprvé jsem se setkal s člověkem, který mi chtěl něco říct a jemuž patrně záleželo na tom, abych mu porozuměl. To nejlepší na světě je pro nás dost dobré. To nejlepší na světě je pro nás dost dobré. Knihy jsem měl rád, leč přesto nejlepší školou života bylo moje zaměstnání. Objevení Prahy a objevení nového způsobu prodeje bylo pro naši živnost tím, čím bylo pro Španělsko objevení Ameriky. Příklad je školou života. Bylo to o Jarnaku v Hradišti. Otec stál v kruhu mezi ostatními šefci a za rozhovor povídá ukazujíc na komín Májova cukrovaru. Takový komín budou mít jednou moji chlapci. Toto bylo přímo rouhání naší společenské mítě. Měl jsem po něj strach i zlost pro jeho nerozvážná slova. Pohyb je život. Nehybnost smrt. K samostatnému podnikání vedla nás jen touha po lepším životě. To nejlepší na světě je pro nás to dobré. To nejlepší na světě je pro nás to dobré. To nejlepší na světě je pro nás to dobré. To nejlepší na světě je pro nás to dobré. To nejlepší na světě je pro nás to dobré. To nejlepší na světě.